ještě si mluvím jeden takový pohled na věc, proč jsem z toho individuálního hlediska jakoby, že a když se spousta krát bavím, jestli mám tam nějaký špatný den sám, co všechno to dělá, jaký špatný den mám, tak dále. Takže mi strašně spousta krát řeknu, Vexelovské vody, prostě. A jako já jenom to říkám, Vexelovské vody, jo, protože ty jsi ten, který mě chce zajímat, tak. A de facto, tohle mi trochu připomíná, tady jsem princip, že prostě já mám smůlu, že žiju v tom, kde někde jsou ty sociální, a prostě musím to odstěhovat. Prostě takový, že vlastně já už mám nějaký kapitál, co jsem narodil a tak dále, všechno ostatní. A proč já mám trpět tím, že první jsou hloupí lidi a zvolí si, dobře, když to bude v rámci celé České republiky, tak aspoň si můžu písnout stejně nic nemohu. Když si tam no ne, ale to je o tom, že tobě je pak jedno, jestli máš kozu, ale hlavně, aby ji nechal ten soused, že jo? Protože, jak jsem se tady snažil dokázat, tak ta daňová konkurence vede k tomu, že ty daně jsou nižší všude, než tam, kde je to centralizovaný. Ano, jsou někde vyšší, někde nižší, tak to prostě je. Některé kantonce rozhodne, že už nechce... Jaký je důkaz? Cože? Jaký je důkaz, že daně budou nižší? Celkově, všude, když tam bude daňová konkurence. Ten historický důkaz je, to se nedá spochybnit ani ten důkaz prostě, jo. To, když bychom říkali, že by tam byla rovná daň pro všechny, to, když by tam celkově měli takové větší daně. No ne, tak jako... Obecně prostě konkurence jakákoliv vede k tomu, že jsou nižší ceny a lepší služby. To je podle mě naprosto nevyvratitelné. Jako, někdo si myslí, že to tak není, třeba Obama, a proto zavět Obamacare a říkal, jak se strašně šetří na poplacích. Ukazuje se, že někdy, ne, poplacích, na to pojištění. Ukazuje se, že některý lidi musí platit o 160% víc, než museli platit předtím. Jako, podle mě to je jednoznačný, snažil jsem se dokázat na tom Švýcarsku, já tady najdu klidně, jaký jsou daně v těch všech švýcarských kantonech, jaký jsou daně v té Americe. Evropa prosperovala tím, že byla různorodá. Dneska se říká v Evropském parlamentu a v Evropské komisi je nálada, že dobrý Evropan podporuje federaci a prostě všechno si jednotný. Není to pravda, dobrý Evropan prostě ví, že konkurence je lepší a konkurence mezi evropskými státy vedla k tomu, že Evropa prosperovala. Na rozdíl od Číny, která měla jednotný centralizovaný stát, tak když vymyslel nějakou blbost, třeba jako, že lodě můžou mít jenom 3 stěžně, nebo jak to bylo, tak ty lidé lodě nikam nemohli odjet, protože je to poškozovalo a tím pádem neexistoval obchod s Čínou a Čína, přestože to byla kdysi nejbohatší země světa, tak úplně zbankrotovala v zásadě. Ale Evropa, tady když někdo napisal blbost, tak někdo jiný si řekl, to je blbost a já to měl jinak. Ta konkurence prostě je lepší, než ten jeden monopol. Já se to ještě promyslím. Jako, když ty ale budeš bydlet samozřejmě v tom městě, kde ta daň bude větší, no tak jako tak máš smůlu, no buď se jako přistěhuješ, že máš smůlu, ale už to, že tam je ta konkurence, tak to bude znamenat, že ta daň bude nižší, než by byla jinak. Bude to znamenat, že DPH nebude 21%, je 21%, jestli se nepletu, ale v případě teda ty konkurence mezi daněma a těma nepříjmyma bude třeba 10. Což jako není to žádná výhra, není to minarchie, není to žádný jako libertariánský zázrak, ale jako je to lepší než proces jedna. Já si tady jsem úplně jistý, jaký velký konkurence se nadává sáhnout sami jako u normálního obchodu. No ne, tak jako ty lidi tomu unikají, jako hůř se vniká z platby daně, než z toho, že si nekoupíte Danone, protože vás naštvalo a koupíte si Jokobel. To se dělá líp, jako to se změní, ten daňový domicil se změní hůř, ale přesto to nějak funguje. Jako snažil jsem se teda na spoustu těch prácků to dokázat, že to tak je. Ale jakoby, já třeba věřím tomu, že prostě to způsobí menší daně, jako celkově, ale ty náklady právě s tím, jak se lidi budou neustále stěhovat a tak dále, třeba můžu požadat jakoukoliv výhodu z toho snížím daní. Prostě jo, ty, jakoby, to se nedá říct, jaký budou náklady na tohle sklo, ale nedá se tady vidět, ty jsou prostě schovaný. A dá se vidět zase na ten kousek toho, jak snížila ta daňová konkurence ty daně.
ale jaký to mělo jiný následky, to už nikdo nespočítá a nikdo nikdy neřekne. A nemá smysl se poukrat na, na Ameriku nebo na Švýcarsku nebo tak, protože to jsou prostě historický data a jenom se tam třeba, kdyby to neměli, to se třeba dohromady měli ještě doví. Určitě je spousta skrytých nákladů. Ale tak jako máme data a aby jsme mohli interpretovat data, tak k tomu máme teorii. Jako data samotný nám nic neřeknou. To nám řekne třeba, že když se podíváme jenom na data a na to, co koreluje, tak nám to řekne, že když psi zívají, tak přijde zemětřesení. A takovýhle podobný nesmysly, na který vždycky přijdou ty tzv. Vědci v datech. Prostě objeví, že něco koreluje čirou náhodou a řeknou, tak to je. Ale jako tak to není u toho. My tady máme tu teorii, aby jsme ty data dokázali nějak procesovat, aby jsme dokázali pochopit, my máme teorii, že víme, jak funguje konkurence. My máme na to jako docela solidní ekonomickou teorii, takže víme, jak ty data interpretovat. To není tak, že prostě to je nějaká korelace a jako, že nám to nic neříká, že to je náhoda. Tak to není. Tak konkurence funguje v svobodném obchodě. Já si nejsem pejsný, které na tohle sáhnout. Ten člověk má spoustu, je to být. Spoustu jiných důvodů, proč jich tam bežije, než jenom ty daně. Ano. Ano, ale chcete ris paribus, ty daně prostě je to lepší, že tam jsou nižší daně. To je přece jako jednoznačný. To je jednoznačný jiný. Chcete ris paribus? Chcete ris paribus asi jo. No tak. Takže souhlasíme s tím, že ta teorie je jasná. Je lepší, že tam jsou nižší daně. Chcete ris paribus? Je to jasná teorie nebo ne? Takže... Kdo si z nás ji zamyslel ještě? Asi jo, že jako jo, ano. Se tady spadí kus jo, ale tak... Tak si to nechci zahotěřit. No, ne, nabírá se s námi zamyslel, nebo obavím. Tak jako šancerské asi nebudou karavany podle toho, kde se 1% zbědí. Tady se nechci o tom... Právě do toho jsou všichni chcát udělat, že jo? Jasně, že jakoby 1% na ně třeba jakoby nepřesvědčí se někam přestěhovat. Ale třeba při 5% a teď si představ Brno. Říkám si Brno, teď si představ Střelice a ve Střelicích najednou sníží o 10% pro fyzické osoby daň z příjmu, no tak možná začneš uvažovat o tom, jestli se tam přestěhuješ. I když tam nemají kanalizaci a osvětlení veřejně tam zasínají v 7 večer, protože na noční nemá. No, ale je dobře, že jsem se tam přestěhoval. Je to právě to nevíště zase. Ne, je to tvoje rozhodnutí. No, a jako tím, že ty tady pořád zapomíná na to, že když ty Střelice, teda nevím, co to je dnes, ale když to sníží tu daň, tak to někdo se přestěhuje. Jako ty máš rád rodnou hroudu, tak ty se nepřestěhuješ, ale někdo se přestěhuje a ty brněnský magistrát i s panem Onderkou se nad tím budeme se zamyslet, hele, tady nám se lidi stěhují do Střelic, my musíme snížit daně. Pomůže to i tobě, který teda trváš na tom, že bydlíš na Špilasu třeba. Mám rozhodně tomu, ale... Jako stejně to ti pomáhá, že Microsoftu konkuruje Android třeba, nebo Google, nebo cokoliv, tak přesto, že ty jsi věrný fanoušek Microsoftu třeba, tak evidentně je to pro ten Microsoft lepší, nebo dělá pak lepší produkty, než kdyby tu konkurenci neměl. To prostě je podle mě obecně platná jako teorie, platí na vlády jako na firmy.